Hledáte dům s osobitým charakterem a historickým kouzlem ve skvělé čtvrti v Českých Budějovicích? Nádherná vila z 30. let minulého století v Rožnově by mohla naplnit vaše představy. Dominantou vily je tento otevřený prosvětlený prostor, který je tvořen jídelnou a obývacím pokojem se vstupem na terasu. Přijďte si prohlédnout tento výjimečný dům v jedné z nejlepších lokalit v Českých Budějovicích.